Dokáže se trefit. Já už natáčím. Dokáže se trefit. Mega. To se mi i takhle natočí. A co? Já teď už se mi to natáčí. Jo, to se ti natáčí, ale ne tam. A Jenom hra. jo, konec. Takže si vezmu Barleyho. Mazec, ty vole. Já chci, aby ten kámen na ní zůstal. Já taky. Můžu hrát možná. A nevím, jestli to dám s Barleyem, ty vole. Prikášera. Dal jsem to. Máš krev. Tady jsou. No jo. Papa. Kamo, 2 se načetli a už jsem dal gól. Já jsem myslet. Hráč. Tak se dáme takhle. Tady ten list. Vezmi tu houbu a hodí na tu bačku. Nebo hodí na tu kachnu. Tady vem. Kurva. Házaj na tu A kachnu. nekachna. Tady kachna. Házaj. Kam to jde? Ty vole. Hej, jak to mám ukončit? Jak to mám ukončit? Jak? Dej mi to. No, máčím to a to